Так же. Но пропеть еще сильнее дует. Dneska máš taky něco? Maturát. No teď jsem věděl, že něco bude. Vítr 60 je z Olympii. Takže ty prostě nevyslíš. Ne, tento týden mám hodně špatnou kuc. Tento týden mám i zahraju. A nemáš čas ani na kamarády. Na jiný, jo. Zrovna jsem ti chtěl říct, že uděláme jedno. Nestráť. Co? Já bych se rád udělal, opravdu. Já jsem tam nebyl, co bylo. A je, papa. Kde? Vlasadek. To jsem chtěl říct mu za, to jsem měl. Bylo tam tady starší kluk a když chodil ještě, když byla Kevčanka, tak nasměrovala rovnou domů. Když byl z Kevčanky, věděl, že do rovně doma. Jednou se požral zátový, takže nevěděl a tam je Jezárko, spadnul do Jezárka. Nasměroval si ji a vyplaval? Nevím, kdo vyplaval za dva dní. Jo, takhle. Říkaj, je to na bezpečí. Ale já to měl vždycky. Na 80 tomsku a šel jsem domů. Byl to v pohodě. Přijde, že jsem to měl. Vytát koš. Jsem měl vzít, vole. Thank you.
to půjde daleko. Je to na bodnou rovnou. To je pro leváka. Tohle je gol, ale... Na balkoně, kde by mě padlo jenom na zem.
Čáky, Polka. No, do Vizáčka, vejště se tady. Jo, letíme. Tam z začátku ve tří všichni tam bylo. Ježíš, to bych nechtěl čistit tu sedačku potom. Thank you.
Yeah.
zítra. Ty jsi hovado, ty vole, a kdybych to nevydržel, ty vole. Jsi přišel, jo. Já už budu tak netrpět, že zvakorát už jim dobu, jo. Bylo nebo už to tak jo. Byl tam neček. Thank you.
tam muza, vole, na startovat. Jdeme na klimu! To je škoda. Takže už tak budeme vydělat. Je tam. Hezký. Nevytvoří si jeď, jak to bych sám nezapravoval. Dávaj, čili z centra. Já začnu hodnovat. A tam to bude znát, když se nevrátí. To pokud. To bylo to co? Ale on se ještě víc, co se tam perde. Thank you.
Thank you.
Заканчивать это безобразие. Я слышу.